k drátkovi. Tak nám počkej, řekni nám něco, když jsi postoupil do třetího dne, ne? No právě, o tom bych nerad mluvil. Tak postoupil jsi, ne? Tak něco? Něco nám řekni. Tak jsem měl 120 tisíc a 2 hodiny před koncem jsem zůstal na 52, takže moc šťastný nejsem. Then I had a bad beat, so I had to lay down. I had kings, ace came on the flop. No, actually I had queens, but some guy hit the set on the flop. I paid him. On the turn was really I was really sure that he was better, so I folded. It was a middle pot, about 40,000. So I had to fold some middle hands, like queens. Queens is big. Bylo 500 tisíc, to byl ten 19. Jo, takže teď bude 612. No, 52 tisíc je super. No, tak jako, když už jsem měl těch 120. No, já vím, no. Tak jako, nejdřív týpek tam na Big Blindu, já jsem kradl z Q7. To byly blindy. 300-600, jsem raisoval s buttonu z Queen 7 2000. On re-raisenul asi jenom na 5-4. Tak jsem si říkal, že má nějakou shitu, tak jsem to chtěl squeeznout nějak preflop, jo. On měl asi přes 100 000 a 110, já měl v tu chvíli taky nějak tak. No tak jsem dával na 17. On chvíli přemýšlel a zahlásil all-in těch 110 tisíc. No, tak já jsem teda jako chtěl, aby on aspoň trochu byl chvíli nervózní, že jo? Tak jsem chvíli přemýšlel, pak jsem to položil a pak otočil pětku. Jako nevím. No. Jako kolovat jsem to samozřejmě s tím severnou nemohl, no. Tak to ustřelil on. Tak to byl vlastně nějaký mladý onlineák, ne? Já nevím, on byl takový zvláštní, jo. Jako teďka na konci měl asi 300 tisíc, že jako dokázal udělat ty čipy, no. Jako nehrál špatně, tohle mě zamrzlo, no. Jako já jsem tam neforbetoval jedinou handu, pak jednou, myslím, že jsem to dobře přečet, že měl nějakou blbost, jako když ukázal pětku, tak mohl mít SO 5 nebo pětky, co mohl takhle jako likvidně, protože to jako, tam zase nebyl tak crazy stůl, aby. Jasně. No, tak asi tě načet, že mu složíš třeba i silnou handu. No, tam bych asi koloval nějaký SO King, Jacky plus určitě, no. Protože dalo se mi to nějaký divný, no, tak jako. Když to byl fakt velký pod, no, já nevím, když bych tam měl Jacky, tak možná složím i ty Jacky. To bych se ti nedivil, no. Jako riskovat. Dobrý, ale tak jako pokud on si myslí, že mu složíš Jacky, tak jako se mu nedivím, že to poslal, že? Ale ty jako, já jsem tam nedělal žádný crazy blbosti, aby jako to tam posílal s pětkou něčím, že? No jasně. No, zamrzalo mě tohle, ale tak to bylo 17 tisíc, no, jako byly tam pak ty věci, kdy jsem si něco raisenul, dostal jsem tam cally a nemohl jsem už dál hrát. Dobrý, tak díky.